Dalibor Černý odpískal v krátkém sledu třetí derby znovu skvěle, anebo? Já nedokážu posoudit, jestli to, jaký budou názory odborné veřejnosti a fanoušků. Více k tomu nedokážu říct, nedokážu zhodnotit. Teď. A váš pocit krátce po zápase? My máme jako tým pocit dobrý, myslíme si, že jsme utkání neovlivnili naším výkonem a více musí zhodnotit naše komise a jiné lidi. Jste zbytečně skromní, protože ten zápas jste znovu zvládli bez velkých kontroverzí. Byl to třeba nejsložitější zápas, protože byl třetí v řadě? Tak děkujeme samozřejmě za pochvalu všichni. Ano, a nejspíš to bylo nejtěžší, protože, jak říkáte, byl to třetí zápas v krátkosti mezi těmito týmy a rozhodovalo se o hodně v dnešním zápase, takže nejspíše to byl nejtěžší zápas těch tří. Když jsou takovéhle série zápasů, tak vznikají různé mini příběhy mezi jednotlivými aktéry. Přenesli si třeba někteří hráči mezi sebou nějakou averzi? Někdy vznikají, ale myslím si, že hráči z obou týmů k tomu přistupovali s respektem a že já nevypozoroval jsem něco z minulých zápasů, že by si hráči přenesli do dalšího zápasu. Poslední měsíc bezesporu vrchol vaší kariéry, kam dál? Tak já doufám, že to není vrchol mé kariéry, ale prozatím to samozřejmě byly největší zápasy. Děkuju. Děkuju vám moc.